krásné dopoledne na radiožurnálu Sport. Dnes mám tu čest a ve studiu přivítat čerstvého mistra světa ve vodním slalomu, Víťu Přindiše. Ahoj, Víťo. Ahoj. Děkuji, že jsi dorazil takhle čerstvě po mistrovství světa v Augsburku, kde jsi získal tu vysněnou zlatou medaili, která ti ještě chyběla. Přesto už dvě zlaté máš z mistrovství Evropy. A je to ve vodním slalomu tak velký rozdíl Evropa a svět? No, ani tolik ne, co se týče té konkurence, protože ta prostě světová špička je tvořena hlavně Evropou a evropskými státy Česko, Slovensko, Francie, Německo, Slovensko. A na to mistrovství se do toho přidá pár zahraničních závodníků z Austrálie, z Ameriky, z Brazílie, z Číny, z Japonska, Nový Zélandu taky. Takže pár jich je. Třeba teďka bylo docela kuriozní, že ve finále mistrovství světa se poprvé představil poměrně Číňan s Japoncem, takže byli mezi top desítkou, což bylo obrovské překvapení pro všechny, ale jeli moc dobře, takže se zasloužili. Takže jako pár jich tam je, ale to mistrovství Evropy si myslím, že je hodně podobný, ale teda vnímaný jsem zjistil hodně jinak, než vítězství na mistrovství světa. Takže kvalitativně bys řekl, že to je velmi srovnatelný, ale ten feedback, který dostáváš, po mistrovství Evropy jsme si tě sem nezvali. No, tak to bylo ono, přesně tak. A ono možná ještě rádio ani nefungovalo. Právě, já si myslím. Ne. Každopádně, řekni mi, jak náročné to pro tebe v tom Augsburku bylo. No, když to zhodnotím zpětně, tak vlastně to náročný nebylo skoro vůbec, jako co se týče nějaký, že bych s tím nějak bojoval, že vlastně já jsem tam v podstatě odjel ve slalomu 4 jízdy, jednu týmovou a pak 3 individuální. Všechny 4 jízdy byly čistý, bez jediné chyby, kde bych jakoby měl nějaké zaváhání, že bych byl někde špatně nebo těsně, vlastně ani jsem se nedal tu branky. A v podstatě jsem tím jako proplul hrozně hezky, že jsem se cítil dobře a prostě tak nějak to jelo. Jediný, čeho jsem se tam hrozně bál, bylo, abych jako neměl smůlu na vodu, protože tam ta trať je strašně zrádná. Je to opravdu jako jedna z nejtěžších tratí na to čtení vody, co na světě je. A druhý věc, jsem se bál, byli diváci, protože tam pro nás atypicky bylo fakt jako hodně diváků. Tam bylo vyprodáno, bylo tam přes 8000 lidí na tom závodě, což pro nás je obrovská kulisa. Když v troj máme jako vyprodáno ke třeba 3-4 tisíce maximálně, ještě z jednoho břehu, tady ty diváci byli nahňácaní úplně u trati. A to teda bylo něco a z toho jsem se bál. Ale naštěstí i to se mi podařilo nějakým způsobem odfiltrovat. Asi mi v tom pomohla němčina, kterou neumím, a spoustu, nebo většinu toho, co komentovali komentátoři, jak vlastně říkali v němčině. Takže bylo super, že jsem na startu třeba, když jsem byl jeden z posledních, co startovali to finále, tak jsem vlastně pořád nevěděla nikdo, jakoby, jak zajel. Prostě jsem si říkal, hele, tak co, pojedu něco svoji tam jízdu. Povídaj. Přesně tak. A to bylo jako, to myslím, že byla velká výhra nakonec. Já jsem právě četla, že ta trať byla jako hodně kroucená, je to pravda, a že ty diváci byli úplně u ní a mohli bušit do těch ochozů. No. A že právě tě to může rušit. Je to jako, já myslím, že na vodě slyšíš ten hukot té vody a skoro vůbec nic jiného nemůžeš slyšet. No jako dopadlo to pro tebe dobře, ale... No, ne, ale říkáš to správně. Ta trať je strašně specifická i v tom, že jak ji budovali před 50 lety, tak je taková uzoučka, ta trať je prostě užší než je třeba tady v troj, co máme. Diváci jsou opravdu metr a půl od toho kraje. My jsme tam ani neměli žádný koridor na to, abychom si prošli tu trať. Takže já, když jsem ráno přijel v sobotu na závod, tak jsem si vlastně říkal, nebo den předtím jsem si říkal, já už tam vlastně nedostanu se na to podívat, protože máme jedinou možnost se na to jenom dívat ze břehu. A tam už ráno bylo tolik lidí, že jsem vlastně se pořád nedostal k té trati. Takže jsme s toho procházeli dopředu a ráno už jsem se snažil izolovat i tomu prostředí. A byl to obrovský hukot a já jsem při tom závodním dní jsem to tolik nevnímal, protože jsem šel rozjezdit, pak jsem byl na tom startu, tak tam už pak vědu mezi ty lidi a snažím se jenom vlastně soustředit na sebe. A v neděli jsem si řekl, a já to chci užít, konečně. A tak jsem šel mezi ty diváky sednout a fandil jsem našim klukům, seniorům, seniorkám. A to byl zase druhý krásný zážitek, že jsem viděl, jak oni fandili všem a podporovali samozřejmě domácí. To teda byl neskutečný hukot. To bych řekl, že to je přesně jak když v troji kluci vyhecují naši atmosféru, ale pak to nepřestalo a oni fandili jakoby dál i těm zahraničním. A bylo to hrozně hezký, ta atmosféra.
Víťo, k té vysněné zlaté jsi se dostal po roční spolupráci s panem Jiřím Prskavcem starším, tatínkem našeho známého slalomáře Jirky Prskavce. A vraťme se k tomu, kdo tě vlastně vůbec v tvý kariéře trénoval. No. Vím, že jsi začínal s tátou, ne? Já jsem měl vlastně jakoby jenom 3 trenéry, což si myslím, že není ani moc za tu dobu. Táta mě vedl od mala až do nějakých 23, 24, kdy už jsme cítili, že jsme narazili na ten limit té naší spolupráce, že jsem tam i v té skupině, co jsme měli tréninkový, zůstal v podstatě sám a neměl jsem se s kým jako porovnávat. Takže jsem pak se dohodl na spolupráci s Miloslavem Říhou, přišel jsem vlastně do skupiny, kde trénovala Vávr Hradilek. Tam jsme spolu všichni trénovali nějakých 8 let a začal se mi hodně dařit. Měl jsem tam ty první medaile na mistrovství Evropy, na světovém poháru a to mi dalo hrozně moc, nakoupil mě to. Já jsem navíc v těch letech, v toho přelomu těch 30-40 začal ten sport dělat víc profesionálně, protože jsem přestal studovat, respektive dostudoval jsem inženýra, začal jsem se tomu víc věnovat, prostě měl jsem to na víc času a ty tréninky byly jako prostě tvrdší, bylo toho víc a hrozně mě to bavilo. A to se strašně rychle jako na tom ukázalo. A tak nějak jsem na tom pracoval dlouhodobě, přišly tam nějaké zranění, nějaké věci, ale vlastně to krásně jako to šlapalo. A teďka poslední, ani ne vlastně rok, necelý rok, co trénuju s Jířou, nebo s Jířama, když to řeknu takhle, a s Ondrou Tunkou a tvoříme jako zase pro mě úplně jako jinou skupinu, protože jsme všichni 3 stejně vlastně skoro staří, výkonnostně jsme na tom všichni podobně, takže ty tréninky zase se nemusí nikomu třeba v té skupině uspůsobovat a jedeme všichni třeba těžší tratě v tom tréninku, víme, jak jakoby na sebe reagovat, co se týče i toho, když bychom si šli třeba zjezdit spolu sami, jak jako, je to takový jako krásně to tam odcípá a šlape. No. Myslíš si, protože to je ve světě a myslím si, že i v tom sportovním napříč sporty jako hrozná rarita, ne? Že trénujou 3 takhle naprosto top sportovci daného sportu pod jedním trenérem a ještě v jedné skupině. Čím to je, že tohle by v tenise nešlo, víš? Já jsem si myslel, že to je něco, jakého řekneš. Já nechci úplně zmiňovat jména, ale nedovedu si představit, že by to takhle fungovalo. Hele, já si myslím, že to tím sportem a já oproti tenisu vlastně nejdu s nikým na kurt. Já se nemusím s nikým přetahovat do každý míček a já se přetahuji. Reaguješ na to, co dělá ten druhej. No, já se přetahuji jenom sám se sebou a s tou vodou v podstatě při té jízdě. A ten druhej je na břehu. Takže on mi nemůže jakoby nějak v té jízdě ublížit nebo mi nějak jako uškodit. To, že je na konci rychlejší nebo pomalejší, tak to už jenom výsledek zase jeho snahy. A v tom si myslím, že to je jako ta celá vodácká komunita je opravdu dobře nastavená. A kdo tohle chápe, tak vlastně jako nemůže být na nikoho naštvaný, pokud je rychlejší. Já chápu, že v tenise ty emoce asi pak jsou trošku jiný. No. Stojíš proti tomu člověkovi těch 2-3 hodiny a teď prostě tě může nějaký způsobem deptat nebo něco. No, to může, no. No, tak já chápu, že to je úplně jiný. Když to já prostě jsem na startu, jedu si tu svoji jízdu a v cíli ty kluky vidím, ale co, tak vyhrál. No. No. Ne, to musím říct, že mě jako fanouškovi vodního slalomu, který se stal fanouškem až po zkušenosti na olympiádě v Londýně a když jsem viděla vyhrát Vávru Hradilka, nebo vyhrát, pro mě vyhrál, že jo, stříbrnej, tak až tam jsem pochopila, když mi docela i víc nás bylo z jiných sportů, jsme všichni kolem toho kanálu stáli a vlastně jakmile on zajel, tak už jsme tomu Italovi, který ho pak nakonec předjel, jako nefandili a skoro jsme jako křičeli brzdi, spadni, dotkni se a tohle. A vlastně Vávra byl jediný, který jako mu to přál, ono to vážně vypadalo, že mu to přál a vy navzájem si vypadáte, že to přejete. V tom je mi ten sport hrozně sympatický, ale přesto neříkej mi, že to není paradox. Když tě trénuje pan Jirka Prskavec a ty jedeš finálovou jízdu s Jirkou, ale ty vyhraješ, tak není tam cítit jako přece jenom trochu takový jako jeho zklamání třeba? Nevypadalo zklamaně v cíli. Ne, ani jeden, ani druhý. No, a takhle malý Jiřa vypadal jako zklamaně, protože já si jako znám, tak on spíš byl zklamaný z té jízdy, že nepředved to, co chtěl. A to je vždycky, já to mám v podstatě stejně. Mě vždycky, já když jsem byl tady do cíle,
A neviděl jsem, jestli vyhraju. A asi jsem tak nějak už podobně, nebo viděl jsem, že asi mi nejle to bude, tak jsem byl strašně nadšený, hlavně z toho, že jsem prostě dokázal sjet i tu nejdůležitější jízdu v tom finále, prostě těch 90 vteřin. Opravdu dobře. Mm. A to mi přineslo takový jako pocit nadšení. Jo? Mm. Samozřejmě pak to gradovalo s tím posunem ještě vzhůru, ale já jsem byl opravdu pyšný, že jsem dokázal všechny ty jízdy vody dobře. A vím, že přesně, že to má stejně. A když si jel tu jízdu a měl tam dotyky, měl tam chyby, tak vím, že prostě vnitřně s tím spokojený nebyl. A což si myslím, že ho mrzí víc. A rozhodně nemrzí, rozhodně, že ho nemrzí, že jsem vyhrál já. A vím, že, já jsem dokonce četl nějaký rozhovor, že mi to, že i před závodama říkal, že mu vůbec nebude vadit, že bude za mnou druhý. Takže, takže jako to mě hodně potěšilo a to jenom potvrzuje to, jak to jako funguje. No. Vít Přinděš dvakrát zlatý na mistrovství Evropy, teď dokonce zlatý i z mistrovství světa. Do té doby stříbrný, na což bych nerada zapomněla, protože už to je skvělý úspěch. A je dnes se mnou na radiožurnálu Sport. A Víťo, přece jenom, jak moc vnímáš to, že ti v té kariéře ještě chybí, nechci říct medaile, ale zkušenost z olympiády? No, tak jako... Já jsem se byl na olympiádě podívat, v Londýně. Takže tu zkušenost atmosféry mám. Já jsem byl přímo u toho závodu, vlastně když Vávra získal to stříbro. Mm-hmm. Takže to se mi hrozně líbilo. Ta atmosféra tam byla úplně jako neskutečná. To bylo neuvěřitelné. No. Pak jsme to užili večer v Českém domě, takže to bylo taky neskutečný. A já jsem poslední ty dvě olympiády i do Ria, i tady do Tokia se snažil dělat maximum pro to, abych se tam dostal. Vlastně paradoxně do Ria jsem byl blíž než do Tokia, což mě mrzelo, ale tam bylo pak spoustu věcí, které se třeba na konci nepovedly té cesty. A teďka mám, si myslím, nakročeno hezky k tomu, abych se o tu účast na olympiádě popral, ale já to říkám vždycky, no, jako já mám v cestě toho nejlepšího na světě, aktuálně, a to je, no, teďka jsem si trošku protiřečil asi, ale no, prostě, já si myslím. Ale pro mě jako je aktuálně nejlepší a kdybych byl v jiném státě, tak to bude lehčí, ale já prostě musím porazit toho, který tu olympiádu naposled vyhrál, abych se tam vůbec mohl dostat, abych se mohl poprat s těma kulkama. A jenom to zvedá tu laťku, no, musíme všichni dělat maximum pro to, abychom se o to jedno místo jako nechci říct poprali, ale prostě abychom si to vyjeli a vybojovali. A já to beru tak, že to není pro mě jako meta, který když nedosáhnu, tak to bude špatný. Já už jsem vlastně strašně rád za svou kariéru i za všechny úspěchy ve světovém poháru v Evropě, na světě. A i kdybych už ani nepřidal, tak si myslím, že to nebylo vůbec špatný. No, no to určitě ne, určitě ne, ale přece jenom vysvětli ještě posluchačům, který třeba nejsou ve vodním slalomu tak strašně zběhlí. A proč se mistrovi světa, mistrovi Evropy na tu olympiádu ještě nepodařilo dostat? No, protože máme bohužel jenom jedno účastnické místo pro stát, takže v podstatě my si to místo ještě dřív musíme vybojovat. Mm-hmm. Na světě je třeba, teď si to trošku i vymyslím, ale máme třeba 20 míst pro celý svět, takže 20 států jenom může poslat svoje nejlepší závodníky a my si ty místa teprve musíme vyjet. Takže my musíme rok předtím na mistrovství světa vybojovat to místo, to znamená, musíme být do nějakého, teď nechci úplně zabíhat, ale musíme být do nějakého místa, abychom vůbec to místo měli. Mm-hmm. A potom se v české interní nominaci jede o to jedno jediné místo mezi námi. A teď to není jenom jako o mě, o Jiřovi, ale teď je tady spoustu kluků, teď se na nás hodně tlačí i mladí, kterým je 20, 21. A myslím si, že zase za ten rok, dva, to bude tak strašně jiný a oni udělají obrovský pokrok. A takže ono, Bůh ví, jako kdo tam nakonec pojede. Ale je to extrémně těžký, ale tady ta konkurence strašně, si myslím, ten vodní slalom posouvá. Je to pro nás krutý, protože vím, že se spoustu z nás, nebo možná já se nikdy na olympiádu nepodívám, ale na druhou stranu i tahle motivace si myslím, že jako tlačí a tlačila dost let do práce, abych prostě šel jako na maximum. A jak to vypadá s kvalifikací na Paříž 2024, kdy vlastně to začne být aktuální? No, oni nejsou ještě úplně jako daný pravidla, ale vypadá to, že by se to rozdělo už někdy v průběhu příštího roku, ta nominace taková jako naše interní na nějakých velkých závodech, kde bychom mohli sbírat body, nějaký plusový body do tabulky. A nevím ještě úplně podrobnosti právě, ale hlavní klíč bude pak příští rok na mistrovství světa v Londýně vyjet účastnické místo a případně příští rok, no ten rok 2024 to nějakým způsobem potvrdit. Takže první takový krok důležitý je být v týmu na příští rok.
Krásné dopoledne ještě jednou na radiožurnálu Sport. Vít Přindiš na olympijskou zkušenost a možná i medaily ještě stále čeká. Ale medaile sbírá na mistrovství Evropy, mistrovství světa. A teď se na mistrovství světa v Augsburgu objevila nová disciplína. A to je kajak cross, neboli extrémní kajak, neboli další názvy. Nemá ani ustálené jméno a začíná se objevovat. Co na to říkáš? Na to neustálené jméno? Ne, na to všechno, protože já jsem po tom, co jsem se o téhle disciplíně dozvěděla, jsem se strašně těšila, že se tě na to zeptám, na tvoji zkušenost, protože už to jel. A na to vlastně, vůbec nám to trochu představ, o co jde. Je to v podstatě úplně jednoduše obdoba nějakého ski crossu nebo snowboard crossu, což bude asi nejbližší lidem, což dělá Eva Samková. Jdou čtyři závodníci pospolu na jiném typu lodi, na plastových lodích, které jsou odolnější, a ten start je z rampy 2-3 metry ve vzduchu, padáme vlastně do vody a v tu chvíli se rozjíždíme do trati. Tam na té trati jsou nějaké třeba 3-4 branky, takový nafukovací, a my se snažíme prostě co nejdýt tvořit. Je to kontaktní, nesmí se samozřejmě nějakým způsobem ohrozit ten druhý závodník, a občas se stane nějaký pádlo do žebra. Zranění, no, nebo horší do obličeje. Ale stává se to bohužel, nebo stává se to. A ten sport v podstatě není nějak extra novej. On se vyvinul už před x lety, kdy se to jezdilo na řekách, jezdili to jakoby, nechci říct hobíci, ale prostě spíš milovníci ty divoký vody. A posledních pár let se to zařadilo do našeho programu, jezdilo se to jakoby neoficiálně mistrovství, ale loni už se z toho stala celá vážná věc, protože to bylo zařazené na olympijské hry do Paříže. A tím pádem to vlastně všichni začali brát vážně. Jelikož v podstatě ta medaile je hodně stejně ceněná jako, nebo úplně stejně ceněná jako ve slalomu, ale je to druhá šance na tu medaili. Takže teďka aktuálně to vypadá tak, že kdo pojede na olympiádu reprezentovat ve slalomu, tak bude závodit i v tom extrémním slalomu. Aha, takže jenom zase jenom jeden. Ach jo. Nejspíš z 99% to bude ten samej. Takže, ale bude mít dvě šance tu medaili. A to jak v holkách, tak v klucích. Takže teoreticky by vodní slalomáři za pár let, nebo vlastně za ty dva roky, když by se to podařilo, tak místo 4 medailí, který bylo jako maximum teďka z Tokia, by teoreticky mohli přijít medailí 6, což je jakoby hezký nárůst. Ale je to, ta disciplína je hrozně náhodová, není to úplně o tom, že o té naší jízdě samotný, ale hlavně o tom, co dělají ty ostatní, protože v těch čtyřech prostě se to tam opravdu mele, je to jako docela brutální. Já jsem skoro každého závodu, to jsem si něco odnes, ne jako viditelného, ale měl jsem třeba právě narážení žebra, protože ta plastová, která váží sama o sobě 20 kg, teď v ní sedí třeba 80 kg člověk, takže když se to v té vodě rozjede a nezastaví na fleku a někoho trefí někam, tak to dost bolí, pak to bolí několik týdnů. Takže já to už letošní rok se snažím jako jezdit, snažím se v tom ne jako trénovat, ale spíš získávat zkušenosti z těch závodů. A moc mi to teda nešlo letos, ale hlavně jsem se snažil být opatrný. Prostě nepřivízt si žádného závodu z toho poháru, protože tam se jezdí jak slalom, tak extrémní slalom, nepřivízt si žádný zraní, aby mě to třeba omezilo v přípravě na to mistrovství světa. Takže já jsem se snažil letos být jako extrémně opatrný v tomhle a nechodit do těch soubojů. A úplně nejsem asi ani ten typ, že bych se petřel na té vodě prát. Já mám hrozně rád ten vodní slalom, protože, jak jsem říkal, my tam jezdíme sami a už jenom se snažím jakoby pracovat s tou vodou, když to tady je to spíš o té hrubé síle a o tom, kdo jeden je jak tvrdý. No. Což není úplně můj šálek jako čaj. Je tam opravdu do té jízdy zařazen eskimák? Je tam, no. Je to hrozná blbost jako s proměnitím, protože já nevím, proč bych měl eskimovat, jako, když to nepotřebuji. No, my většinou musíme eskimovat na nějakým místě, kde to ani nedává smysl, že to jako k ničemu není. Že by to aspoň nějak rozhodilo pořadí. Většinou to je úplně k ničemu. Aha. A v jaký fázi? Ty nejdřív skočíš ze 3-metrový rampy, no, pak objedeš 4 branky. No, záleží, jak to ten stav toho postaví. Třeba teďka naposled v Augsburgu jsme skočili z rampy, jeli jsme třeba 50 metrů, jakoby sprint, takže se tam lidi mátili pádlama, pak musí všichni eskimovat a pak tam jedou branky. Jo. Ale může takže to být... oni vám zatočí hlavu a pak vás pošlou do branek. No, může to být různě postavení, ale většinou to je takhle, jsou tam nějaký protivodní, povodní branky a snaží se to udělat těžký na to, aby se tam ty lidi právě jako potkávali.
ale jako dneska mám tam přijde úplně zbytečný. Možná se to lidem líbí, já nevím, já to beru ze svého pohledu a mě nebaví se tam jako převracet. No. No a já musím říct z pohledu diváka, že možná jo. Hele. No tak, ale jo, tak. Dnes si na Radiožurnálu Sport povídám s Vítou Přindišem. Mistr světa Vít Přindiš jede se mnou na Radiožurnálu Sport a my si dnes ještě naposledy popovídáme. A to nejen o vodním slalomu. A já jsem tě včera, Víťo, náhodně potkala v Loděnici. Pro mě je to náhodný, protože já jsem tam tak jednou za dva roky. A v Loděnici v Troji. A tak jak běžný je na tebe nebo na další kluky z tvýho týmu, z reprezentace, zrovna v Troji narazit? Strašně jednoduchý. No. Trénujete tam? Trénujeme furt, v 9 a ve 3. Tak, máme tady pozvánku. Ne, je to jako, když nejsme někde na soustředí nebo na závody, tak vlastně trénujeme vždycky na 99% v Troji. I v tyhle časy, protože na ty časy máme rezervovanou trať, aby tam nebyl nikdo jiný, abychom opravdu mohli jezdit ty různý druhy tréninku. A na jak dlouho jí máte rezervovanou? Na hodinku většinou takhle. Jo, to vám stačí? Jo, tak ono se jezdí chvíli před, chvíli po a většinou a pak jdeme takhle hodinu odpoledne, do toho ještě pak nějaký další trénink odpoledne a stačí to docela. Ta voda Vyčerpává. Hlavně my jakoby v hodinu fakt jezdíme jako intenzivně, vlastně skoro se nestojí a jezdí se furt. A máme tam lidi, kteří chodí na hodně tréninku, no, se dívám. A navíc jako je to krásné místo, populární i kvůli tomu, jak je to vlastně ta jako inline stezka, lidi na kole tam jezdí, jsou tam stánky s občerstvením, takže oni tam sednou ten kanál, dají si něco dobrýho a koukají prostě, tak je to jako hezký. Je to, to jsem tam přesně dělala včera. No, je to krásný místo. Je to tak. A kdyby se tam objevovaly neustále nějaké maminky s dětma, tak víme proč. V 9 a ve 3 každý den. A nicméně, převážně trénujete teda tady v Česku, ale neříkej mi, že když je zima a hnusně, tak já vím, že tam jste schopný vlézt, ale asi to není pro to tělo to nejlepší. Tak kam se v zimě třeba přesouváte? No, pro to tělo to není vůbec dobrý a navíc je to strašná jako depka se převlíkat v té zimě, nebo do té zimy. Ale někdy to je dobrý, ale když už pak začne mrznout, nebo spíš taky ty plískanice, kdy to hrozně zalejzá, tak na té vodě to je opravdu jako nepříjemný. A poslední roky se jezdilo hodně do Austrálie, do Sydney, nebo respektive do města Penrith, který je kousek od Sydney, kde se v roce 2020 jela olympiáda, takže tam je trať výborná. Akorát kvůli covidovým letům se tam teďka nedalo jet. Mm-hmm. Teď to vypadá, že to je konečně zase otevřený i pro nás, jako pro, abychom tam mohli jet na soustředění. A tak se hledali alternativy a jedna z nich byl francouzský ostrov Réunion v Indickém oceáně, a kde mají Francouzi postavenou svoji tréninkovou trať. Jakoby je to část jejich olympijského centra. A musím říct, já jsem byl letos poprvý tedaž, ale je opravdu jako hezký místo, je to nádherný ostrov. A ta trať je taky dobrá, není třeba tak dobrá jako na ten trénink pro nás, jako by byl třeba v Austrálii, ale naprosto dostatečná, je tam teplo, je to relativně kousek bez časového posunu, protože to je nějaký, myslím, 2 nebo 3 hodinky jenom posun, což je úplně ideální, protože člověk není třeba týden rozbitej po přiletu. Takže jakoby má to spoustu pozitiv. A já doufám, že se tomu ještě někdy vrátím, no. A poslední úplně jenom trať, která jako taková nejčastější je ještě v Emirátech, ve Spojených arabských Emirátech, kdy se před pár lety šejk rozhodl, že prostě upřed pouště postaví trať, tahá tam vodu x set kilometrů z moře, odsuluje ji, ochlazuje, jako úplně megalomanská stavba, ale pro nás super. A tam už ses taky někdy vydal? Jo, tam jsem byl docela hodněkrát, tam funguje od nějakého roku 2012-13 a to je zase, to je kousíček, to je 6 hodin letu a počasí je tam stálý jak nevím, prostě nabídka McDonaldu, prostě je to tam furt úplně, tam je vymetano, žádný ano, mráček, ano, takže je super. Ano. A když se vrátíme k té sezóně jako takový, tak pro laika, jako jsem já, kdy vaše sezona vůbec začíná a končí? Kdy je vlastně čas na tenhle ten trénink v cizině? My začínáme tu přípravu na konci října. Jedeme v podstatě celou zimu až do dubna, května, kdy máme nominační závody. Ty jsou takový povinný peklo, abychom mohli nebo nemohli reprezentovat naší zemi. Tam to vždycky jdou 3 v každé kategorii. Potom, když se to povede, tak nasává ta mezinárodní sezóna, takže mistrovství Evropy, světové poháry, mistrovství světa, do toho mistrovství republiky, český pohár. A tady ta závodní sezóna končí někdy konec září. Takže, no,
Máme říjen na to volno. Říkám, začátek říjen, konec října je začátek a na konci září končíme. Takže většinou... začátek října je konec a konec října je začátek. Tak, jo. Takže máme 4, maximálně třeba 5 týdnů se povede jako volna a začínáme na novo. Co v tom volnu děláš? Nejčastěji odpočívám. Ne, já jsem jednu dobu jsem jezdíval tou dobou třeba surfovat, mě hrozně baví voda, takže jsem jezdíval jako chytat vlny a mně se na tom strašně líbilo, takže jsem se s tou vodou jako učil něco nového, číst tu silnou vodu v tom oceánu. Teďka, jak mám dceru už 2,5 roku, tak spíš vždycky vybereme něco jednoduššího, jedeme někam, já bych chtěl letos někam k moři pro ní, aby ona měla jako klídek, aby se jí to líbilo, taková tam mělčí voda hezká. Takže ještě nemáme nic vybraného, ale je to super na odpočinek, je takový aktivní, ale vypnout tu hlavu od toho sportu. Já jsem slyšela, že jsi vášnivý kuchař, je to tak? Já nevím, jestli vášnivý, ale... No tak jako dobrý, baví mě to. Nebo tak ne, dobrý bych neřekl určitě. Ale jako rád mě to baví. Teďka teda se k tomu nedostanu, protože manželka je v tom jako aktivnější a lepší. A takže mám mě pouštím, abych vždycky něco upek doma třeba. Jako. Jo, no. Dokonce pečeš. Jo, jo. No... Mě naučila babička, takže to jako, toho se držím. Máš za sebou tedy, jak jsme dnes probrali, mistrovství světa v Augsburgu a co tě teďka ještě čeká do toho konce toho října, no, za vrcholy kariéry, za chviličku sezóny. Za chviličku máme mistrovství republiky na Lipně, takže to je pro nás obrovský svátek, divoká vlastně řeka, to není jako umělá trať, takže to je opravdu divoká řeka, na kterou se všichni těšíme za ten rok. A hnedka potom v pondělí odlítáme na světový poháry do Francie, do Španělska, potom jedeme ještě do Londýna na další závody, takže do konce září toho máme ještě hrozně moc a je ještě o co bojovat. Budeme tě sledovat, na Lipno se těšíme, stejně tak jako čeští fanoušci a přeju hodně štěstí, budeme tě sledovat a třeba si tě sem ještě do té olympiády v Paříži jednou pozvem, doufám, že s pozitivníma zprávama. Děkuju moc a od mikrofonu Radiožurnálu Sport se loučí i Andrea Sestýny Hlaváčková. Krásný den.